Samá pozitiva a sociální jistoty. A to je to, co kačence chybí. A vy to můžete změnit. Proto prosím, přijďte 11.6. do Lidového domu Kbely, kde od 15 hodin vám zahraje divadlo D5 Bohátku Krysáci a od 19 hodin vám bude hrát hardtrampová skupina Totems, bude vám hrát skupina Echt, skupina Cel s vynikajícím zpěvákem Michalem Cermanem, skupina Paranoia s Pavlou Táboříkovou a další. Kačenka totiž trpí těžkým kombinovaným postižením. Proto prosím přijďte. A tím pomůžete nejenom Kačence, ale možná taky trochu sobě. Tak se na vás budeme těšit.